Vážení posluchači, volám pana Jana Skalického, který by měl být na příjmu. Haló, haló, slyšíme se? Haló, dobrý večer. Pane Skalický, já vás po čase opět vítám na vlnách Svobodného rádia Studia Beta a přeji vám krásný dobrý večer. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům. Tak a my jsme se dohodli, že budeme mít povídání o zhoršující se bezpečnostní situaci. Uvedu. Není dne, aby v západní Evropě nedocházelo ke smrtelným útokům migrantů na místní obyvatelstvo. To je jedna věc. A druhá věc, zhoršuje se ta situace i tady u nás, protože se stále častěji množí agresivní chování a jednání naši, ono se tomu říká nepřizpůsobivá minorita, ale já tomu říkám velmi přizpůsobivá minorita. Tak o tom bych rád, abyste trochu pohovořil. Co by měli, nebo jak to vypadá podle vašeho mínění jako bezpečnostního experta s tou zhoršující se bezpečnostní situaci, když například jsou třeba Chemnitz, zprávy oficiálního mainstreamu německého, že tam dochází k honům na migranty, přičemž jsem nezažil anebo nečetl a neviděl jeden jediný příspěvek, kdyby přišel k úhoně o zdraví nebo o život dokonce migrant, za to tam skoro denně přichází o život místní občané. Tak jak to vidíte vy, pane Skalický? No, ta situace je skutečně velmi vážná. Co se týče Saské Kamenice, nebo chceme-li Chemnitzu, starší lidi to znají jako Karlmarkštadt, tak ta situace je tam velmi napjatá z toho důvodu, že samozřejmě spolková vláda tam nadspala poměrně vysoký počet vetřelců. Neříkejme tomu migranti, jsou to vetřelci, ano, protože nepřišli do Evropy legálně, nepožádali, prostě vnikli, vetřeli se, jsou to vetřelci. Takže místo toho samozřejmě, aby byli repatriováni, tak byli umístěni v řadě míst bývalé NDR a pochopitelně toto město je poměrně velmi postiženo a ta kriminalita, která tam s touto vetřeleckou vlnou dorazila, pochopitelně popuzuje místní německé obyvatelstvo. A ta poslední vražda byla takovou kapkou, kdy ten šálek přetekl. A to místní obyvatelstvo prostě říká dost, my toto nechceme. Nejedná se, jako samozřejmě, že taková ta média, která jsou řízená a mají vlastníky v těch strukturách té globální zločinecké mafie, tak samozřejmě říkají, co si o nacionalismu a o honech na migranty a podobné nesmysly. Ne, tam skutečně došlo k tomu, že ti občané prostě řekli dost a velice pokojně a míru milovně prostě proti tomu protestují s transparenty, kde ukazují obrazy zavražděných obětí právě této zločinecké politiky, kterou německá kancelářka Merkelová pravděpodobně pod diktátem právě té globální mafie proti vlastnímu národu realizuje a samozřejmě chtějí to zastavit a chtějí nějakou nápravu. V žádném případě samozřejmě není na místě srovnávání těch událostí v Saské Kamenici s nějakým nacionalismem nebo s nějakým pravicovým extremismem nebo něčím podobným. Naopak je to skutečně velice, velice mírumilovná sebeobrana občanů, která prostě říká, že tak toto dál nepůjde a toto tolerovat nebudou. Na druhou stranu samozřejmě jsou to němečtí voliči, kdo umožnil Merkelové, aby získala post kancléře. To, že samozřejmě ta média, kde můžeme dohledávat jejich vlastníky, až se teda dobereme k těm skutečným vlastníkům a těm manipulátorům, tak to, že ta média samozřejmě jí k tomu vítězství pomáhala, to je nesporné, ale bohužel byli to ti Němci, kteří se nechali, já to nazývám, debilizovat, tak jako třeba máme debilizační proces i v České republice a všude ve světě, tak ti Němci se nechali prostě debilizovat, tu Merkelovou znovu zvolili a pochopitelně těžce za to platí, tak jako platili
v tom roce 1933, že se nechali debilizovat tím, co tam bylo v té době. Já bych ještě se zeptal na jednu věc. Tam to přirovnávali někteří komentátoři německého mainstreamu, aspoň podle informací, které jsem si tam dočetl, že to hrozí vypuknutím jakési občanské války, protože se tam prý pořádají pogromy na ty migranty. Potom bylo prohlášení, oficiální prohlášení úřadu, že se neprokázalo, že by tam ty hony byly, že to je jenom jakoby fake, jak je to moderní slovo. Nicméně se obávají, že při postupu těch neustálých protestů, kdy se tam podle dalších informací má sjíždět do toho bývalého Karlmarkštatu, tedy do té Saské Kamenice, až 10 tisíc těch vetřelců, aby se postavili proti těmto lidem, tak to přirovnávali k situace těsně před vypuknutím občanské války, protože pokud by těch 10 tisíc těch vetřelců začalo útočit na ty 15, 20 tisíc, nevím, kolik přesně tam je lidí, tak by se to mohlo zvrhnout právě v takovéto střety, kde by už tekla krev. Jak to vidíte vy, pane Skalický? No, Německo jako takové, Německá spolková republika je známa tím, že má poměrně silné bezpečnostní složky, které doposud poměrně nekompromisně zasahovaly. To znamená, ty dvě strany, které jste popsal, to je samozřejmě obyvatelstvo, které je většinou neozbrojené, většinou neorganizované a většinou poměrně velice snadno napadnutelné. Pokud jde o ty vetřelecké skupiny, tak ty samozřejmě se již organizují, pravděpodobně se i ozbrojí, v řadě případů to bude nelegální samozřejmě, včetně střelných zbraní, ale je tam třetí skupina a to jsou německé bezpečnostní složky a ty německé bezpečnostní složky pořád jsme na území bývalé Německé demokratické republiky, takže je to případ i nás, nebo Poláků, nebo Maďarů. My, kteří jsme zažili komunismus, se obtížněji debilizujeme, než ti, kteří ten komunismus nezažili, nebo ten socialismus reálný. A ti jsou samozřejmě náchylnější k tomu, aby byli někam svedeni. My jsme byli sváděni tady 40 let, to znamená, my jsme odolnější. A já věřím, že i ti němečtí policisté, kteří působí na tom území té bývalé Německé demokratické republiky, budou odolnější a nějakým způsobem budou schopni eliminovat ty střety, kterým tam nepochybně v budoucnosti bude docházet, čím dál tím více a v čím dál tím masivnějším měřítku a nějakým způsobem tu bezpečnost těch německých občanů budou schopni ovlivňovat v tom pozitivním slova smyslu. Spíš mám strach z těch původních spolkových zemí, to bývalé spolkové republiky Německo, kde ti občané samozřejmě již jsou na to mentálně podstatně hůře a budou jaksi méně akceschopní a budou méně schopni se bránit té agresi, která tam bude. Navíc samozřejmě už jsou nějakým způsobem soužívají se s následnou generací tureckých přistěhovalců, kteří si tam také tvoří státy ve státě a uzavřené enklávy a nějakým způsobem spíše to berou jako holý fakt a nějakým způsobem se s tím směřují daleko snadněji než ti občané z té bývalé Německé demokratické republiky. Když bychom viděli záznamy, nikoliv oficiální, ale záznamy pořízené mobilními telefony na videích, teda videa z těch telefonů na Facebooku a jiných sociálních sítích v tom z té Saské Kamenici, tak tam bylo vidět, jak jsou tam německé bezpečnostní síly připraveny s vodními děly, s těmi obrněnými vozy, s tou radlicí, které jsou, a byla tam i jízdní policie na koních a tak dále. To všechno bylo připraveno zasáhnout v případě, kdyby se něco dělo. Ale když jsme viděli
podobně natočené záznamy například z Berlína, kdy útočili davy těch sfanatizovaných vetřelců, tak jsem sám osobně viděl video, jak německé policejní, ty těžkooděnci, jak v panice utíkají před hordou těchto vetřelců. Tak jsem si říkal, to je paradox. Oni proti těm vetřelcům, kteří v tom Berlíně zapalovali auta, rozbíjeli a vykrádali obchody, a rozvíjeli veřejné osvětlení a vybavení měst, lavičky a tak dále, neměli připraveny tyto technické prostředky, ale na demonstraci, kde v řadách těch demonstrujících chodili staří lidé, děti, teda rodiče s dětmi v kočárcích, to znamená pokojní obyvatelé, tak tu techniku, včetně těch volzních děl a slzných plynů, připravené měli. Nezdá se vám to paradox, že proti vlastnímu obyvatelstvu? No, je to, co jsem zmínil. On ten Berlín samozřejmě byl rozdělen na okupační zóny a ta západní okupační zóna byla podstatně větší než ta západní, to znamená víceméně i v tom Berlíně v současné době převažuje jaksi ten západní směr, to znamená ti lidé, kteří už jsou méně schopní se bránit těm hrozbám, než třeba v té Saské Kamenici, nebo než tomu bude v Drážďanech, to znamená v městech, která, nebo jejich občané, jejich obyvatelstvo zažilo komunistickou nebo socialistickou diktaturu a nějakým způsobem, aspoň v těch svých mostích, je schopno se bránit. Pochopitelně je to samozřejmě dáno i velením té policie, i když Německo nemá, jak víme, jednotnou policii, tam jsou právě ty zemské policie spíš a je tam ten spolkový kriminální úřad, který je nad tím, který vyšetřuje nebo řeší tu nejzávažnější trestnou činnost, ale jak jsou to víceméně zemské záležitosti, ať je to Saská, Bavorská, tak pochopitelně i to vedení té policie samozřejmě bude nějakým způsobem někam směřovat. To, co jsme viděli v tom Berlíně, je katastrofa, to vidíme ve Francii, vidíme to v Británii, to je víceméně kapitulace té naší civilizace a naší kultury před tím útokem zvenčí, před tím vetřelci a ponechání těch občanů na pospas právě této řádící lůze. Domnívám se, že právě v těch městech na území bývalé NDR tato policie asi neudělá. Uvidíme. Zatím fakt je ten, že při těch některých z těch demonstrací, protože jsou opakované v tom těch odpůrců, těch vetřelců, tak se tam docházelo tam ke střetům s hnutím Antifa, což například ve Spojených státech je označeno jako teroristická organizace. A tam ta policie se snažila tu Antifu, útočící Antifu, oddělit od těch pokojných demonstrantů. Nicméně pak se stal případ, že jedna z takových průvodních jevů té Antify je, že chodí zakuklení v těch kapucích a ještě mají poměrně často šátky přes obličej a titíž lidé zaútočili na židovský podnik a dokonce zranili toho majitele, rozbili mu ten podnik a řvali tam nacistická a antisemická hesla. Například Židáci táhněte odtud a tak dále. Do té doby, než se tam ta Antifa objevila, tak v tom Chemnitz nebyl zaznamenán jediný antisemický výrok nebo antisemická akce. Nemyslíte si, že ta Antifa se snaží tam právě vyvolat chaos a vyvolat ty pouliční boje s tím, aby se to zvrhlo podobně jako za nacismu v Křišťálovou noc? Takhle, já se domnívám, že to vyvolávání neklidu a rozporu ve společnosti je velmi jaksi významným příznakem současné doby. Pokud jde o Antifu a podobné bojůvky, tak tam samozřejmě ty finanční toky směřují až k sorošovské mafii. To znamená právě zase k těm strukturám globálního vládnutí, které třeba ovládají ta mainstreamová média. To znamená nepochybně
v případě, že jaksi bude motivována tato teroristická bojůvka, aby zaútočila třeba na židovský obchod, tak nepochybně bude informován i příslušný mainstreamový vydavatel, aby tam měl redaktory, aby to mohl natočit a aby to mohl třeba vydávat za útok jakýchsi neonacistů, kteří třeba ani v daném místě neexistují. Pochopitelně je to, ať už je to rasová nesnášenlivost, národnostní nesnášenlivost, je to princip boje, víceméně rozbíjení té naší společnosti, ten dovoz těch vetřelců, organizovaný dovoz, placený dovoz, tak to je přesně součást tohoto boje proti té naší civilizaci a proti naší kultuře. A říkám, to je i najímání těchto bojůvek, těchto teroristů je součástí této války. Takže pochopitelně patří to k tomu a je to riziko, je to samozřejmě nejlépe dokumentovat tuto činnost a nějakým způsobem občanům vysvětlovat, kdo je za čím, co to znamená, kdo je čím financován, protože samozřejmě ta informování občanů je v této fázi tohoto střetu asi to nejcennější, co můžeme udělat. Já bych řekl ještě jednu věc, která mě zajímala na váš názor. Všichni ti demonstrující v tom Chemnitz, tak to jsou pokojní lidé, ale německý mainstreamový tisk se hemží slovy pravicoví extrémisté, neonacisté, xenofobové a víceméně neustále se snaží tu německou veřejnost mimo území bývalého NDR, tak se snaží vmanipulovat do pozice, aby se ta většinová západoněmecká společnost distancovala od té bojující východoněmecké společnosti. Takže oni tam nemusí chodit daleko, protože tam je od dob spojení Německa, tam je veliká rivalita mezi takzvanými Wessis a Ossis, tomu říkají. A toto jenom k tomu přispívá. Jak si myslíte, že to dopadne mezi těmito dvěma německými stranami v podstatě, co se týče geografického rozdělení? No, je to otázka, jak se povede německým bezpečnostním silám eliminovat teror a násilí na německých občanech v té západní sféře Německé republiky nebo německého státu a popřípadě, jak se podaří mainstreamu tyto zločiny na německém obyvatelstvu utajit. Protože pochopitelně tím organizovaným globálním zločinem vlastněný mainstream samozřejmě má svoje zadání, to plní a to plnit bude do poslední chvíle, ale pochopitelně existují nezávislá média, jako je internet a nějaká alternativní zdroje, jako je třeba toto rádio, takže ty samozřejmě nejsou závislé na tom, jestli pan Rothschild dá takový nebo jiný pokyn, takže pochopitelně ta pravda někde bude kolovat, někde v nějakých mailové komunikaci a v té šedé zóně informační bude ta nějakým způsobem ta pravda kolovat. Otázka, jak se k tomu to německé obyvatelstvo postaví, ale samozřejmě ve chvíli toho násilí bude moc, tak máme třeba i hnutí, ženské hnutí z Hamburku, které se staží, a to je jako to klasické Německo, to západní, takže je otázka, jak samozřejmě, kdy ta trpělivost tomu těm západním Němcům dojde a kdy pochopí, že ti občané Chemnitzu de facto bojí jenom za Němce, za všechny jako takové, nejen za východní nebo západní, ale prostě za Němce, za zachování německé kultury, německé civilizace a německého národa. Takže říkám, bude to hlavně informační boj o tom, prostě jestli se tu pravdu ty lidé dozví a popřípadě kolik těch zločinů a jak brutálních bude na těch Němcích spácháno. Německá oficiální strana prohlásila, že rozporuplné prohlášení dali. Nejdřív oficiální místa vyhlásili, že trestná činnost v Německu poklesla a za několik dní tam řekli, že je ohromný nárůst těch sexuálních trestných činů. Tam se hovořilo o procentech.
tak na jednu stranu oni tvrdí, že zatím, co jsou tam migranti, tak poklesla trestná činnost, a na druhou stranu řeknou, že tam několikanásobně narostly tyhle ty činy. Domníváte se, že to bylo udělané, mně to připadalo, že to udělali jako schválně, protože tam bylo prohlášení nějakého ministra a na druhé straně prohlášení prezidenta policejního, aby to jakoby mezi řádky řekli, nevěřte tomu, co říkají naši ministři, je to úplně jinak. Nemyslíte si, že to je přesně stejná situace, jaká tady byla před rokem 89, kdy některá média takovýmto způsobem učila lidi číst mezi řádky, kde je ta pravda. Jak to vidíte vy, takhle rozporuplné prohlášení o jedné jediné záležitosti? Nehledal bych v tom hlubší smysl, prostě jedni řekli, co dostali nadiktováno, a druhý se snažili říct pravdu. Ale nehledal bych v tom ten hlubší smysl toho čtení mezi řádky. Domnívám se, že tak ani nejsou schopni uvažovat. Že skutečně prostě jeden odpapouškoval, co dostal prostě z příslušné řízené neziskové organizace, a druhý si skutečně vzal třeba statistiku nápadu trestné činnosti, kde ejhle viděl nárůst násilných a sexuálních trestných činů, bohužel spáchaných jaksi neobčany Německé spolkové republiky. Dokonce v té zprávě bylo, že 64% trestných činů páchají právě tito neněmečtí občané. Takže to... Ta situace je celoevropský problém. Francie třeba vykazuje počet nějakých asi 70 tisíc vězňů, že má, a poměrně nedávno tam byl poměrně jakoby skandál a diskuze kolem toho, že z těch 70 tisíc vězňů je 70% islámského vyznání. Takže Británie má zase ten samý problém, takže tam má asi čtyřnásobek jaksi vězňů muslimského vyznání oproti zastoupení muslimů v populaci, který je asi 5%. Takže je to obecně prostě je to jiná kultura, a samozřejmě ta pravidla té naší kultury jsou natolik odlišná, že ti lidé nejsou schopni se těm pravidlům přizpůsobit, a přestože nad nimi nejrůznější instituce a nejrůznější prostě jaksi nejrůznější jedinci, kteří jsou vlivní a snaží se nějakým způsobem nad nimi držet ochranou ruku, tak samozřejmě k těm odsouzením dochází, protože ty zločiny jsou do nebe volající. Dokonce jedna ministryně, jsem četl nedávno, jejíž jméno německé vlády, jejíž jméno mi uniklo, nebo jsem si ho nezapamatoval, prohlásila veřejně v tisku, že si Němci budou muset postupně zvyknout na to, že budou ve své vlastní zemi menšinou. Pane Skalický, je vůbec možné, aby toto řekl politik volený a zastupující německý národ? No, takhle možné je samozřejmě všechno, ale kdyby ten národ jako byl trošku akceschopnější, tak by to bylo asi poslední, co by ten politik ve své funkci řekl. To znamená, asi bylo na místě skutečně nějaká demonstrace nebo nějaké třeba trestní oznámení a nějaká demonstrace prostě za jaksi odstoupení a ukončení činnosti tohoto politika, popřípadě posouzení, zda třeba ten takový výrok nebo taková snaha není velezradou. Jo? Je to samozřejmě, každý můžeme něco jednou zkusit, ale je na tom našem okolí, aby když je ten exces příliš veliký, by to bylo poprvé a naposledy, což bohužel v tom Německu se nestalo, protože jsem nezažil, že by tato ministrině byla nucena odstoupit s obrovskou ostudou a stanout se z veřejného života. Taky jsem to nezaregistroval, a poslední otázka nebo poslední připomínka s požadavky vašeho názoru. Teď dnes před předešlém pořadu od 17 hodin volala jedna naše posluchačka Jana Sorlové, že se bavila s lidmi, jsou to důchodci, němečtí důchodci, kteří jsou tou mainstreamem tak zblblí, jsou samozřejmě vesis, tak zblblí, že říkají, já nevím, co proti ním máte, když se stýty, tak kdy budou žít s námi, když nám nic dělat nebudou. Rozumíte, že i starší generace důchodců se nechala tak
zbebnout tím mainstreamem a tím vymýváním mozků, že v podstatě neprotestuje proti těm migrantům, ale oni nic jiného nezažili. Tak myslíte si, pane Skalický, že takhle uvažuje víc starších lidí v Německu? Ano, zejména na venkově, kde nemají možnost jak si konfrontovat se s tím, co tito vetřelci do Německa přinesli. To znamená, jestliže farmaří na svém statku německý sedlák a je to daleko nějaká odlehlá vesnice, kde není azylové centrum, kam ti vetřelci prakticky nedorazí, protože tam celkem nic nepohledávají, tak pro něj se nic nezměnilo, to znamená, je mu to víceméně jedno, on do hospodaření státu nevidí, kolik to stojí, kolik prostředků z jeho daní, o kolik on bude mít nižší dotace, to samozřejmě není schopen on vyhodnotit. Takže ano, opravdu může takto uvažovat a ten názor té posluchačky z Orlové není osamocený. Já se s tím poměrně často u německých kolegů setkávám, že prostě Němci skutečně říkají, zejména právě z té západní části, kteří jaksi nemají ten cit na ten průšvih, jako měli ty východní, tak říkají, co vlastně, když se nic neděje, jak je to v pořádku. Prostě ráno chodím v 5 hodin ráno dojít a chodila jsem předtím a chodím teď, vlastně se nic neděje, tak mi dejte pokoj. Přesně, to znamená, zde skutečně se berou potom ty hlasy pro Merkelovou a pro tuhle garnituru. A říkám, bohužel ty Němci prostě, dokud se jich to nedotkne osobně, dokud jim ten statek prostě nezapálí z těch jedinců, tak to nepochopí. A ve chvíli, kdy se to stane, tak samozřejmě bude pro ně velmi pozdě. Teď se vrátíme sem do Česka. Na případu toho incidentu v Dubíz na tom brouzdališti pro děti, tak vidíme, jak se ta agresivita těch našich nepřizpůsobivých zvyšuje. Myslíte si, že to, co se děje na západ od nás, že má vliv i na té zvyšující se agresivitě našich cikánů? Já se domnívám, že ta agresivita není jenom problém romské populace, je to problém víceméně určitého segmentu naší společnosti. U té romské populace samozřejmě je problém v tom, že víceméně ty útoky jsou skupinové, to znamená to násilí vůči té oběti je samozřejmě poměrně drastické právě, protože útočí skupina a to je takový specifický prvek trošičku u tohoto etnika, ale jinak samozřejmě ty útoky známe z minulosti. Je to právě na severu Čech, kde je vyšší jaksi hustota populace. To bylo, je a bude. To znamená, nemyslím si, že to je nějaký nárůst, nemyslím si, že to je nějaký exces. Jednou za rok, za dva prostě takováto událost přijde, ať už to byl případ tenkrát toho chlapce, nebo to byl případ té střelby proti těm dvěma útočníkům, nebo to byl případ Chomutova. Těch případů je celá řada a v nějakém časovém intervalu se vždycky prostě něco stane, potažmo, ono se toho asi stane podstatně více, ale něco se medializuje a něco se nemedializuje, to znamená, my ani o těch všech případech nevíme a nemyslím si, že by ta situace se zhoršovala, já se domnívám, že ta situace je poměrně stabilní, že ty naše bezpečnostní složky nějakým způsobem fungují a není prostě takhle samozřejmě, že je špatný, když se tato věc vůbec stane, ale ten policajt prostě není každý, nejsme každý občan této republiky policajtem, to znamená, nelze se tomu prostě vyhnout, nelze to prostě nějakým způsobem paušálně řešit takhle. A nemyslím si, že bezpečnostní situace v České republice právě co ve srovnání s tím Německem nebo s Francií je špatná. Naopak já si vážím toho, že žiju tady a přes všecko, na co nadáváme, si myslím, že bezpečnostní situace v České republice je dobrá a stabilní. Nemyslím si, že je zhoršující se.
Já bych řekl, že my tady žijeme opravdu v relativním klidu a pokoji, právě protože jsme známí jako zásadní odpůrci migrace a oni to vědí, dostanou ty zprávy. Nicméně já jsem sám slyšel, jak horda cikánů vykřikovala: počkejte, až tady budou Arabové, dáme se k islámu a pak vám všem podřežeme krky. Pak jsem dostal informaci, a teď říkám neověřenou, prosím, ale informaci, že se část cikánů z křesťanství přeorientovává postupně na islám v očekávání toho, že až tady těch muslimů bude hodně, takže se začlení do těch útočných takových formací těch muslimů. Neobáváte se toho, pane Skalický, tohoto jevu? Upřímně řečeno, já si myslím, že ten islám je skutečně o víře. To znamená, ty sami islamisté mezi sebe nepřijmou jedince, kteří budou víru hrát. Oni to poznají. Jo? To znamená, a samozřejmě ten islám je o nauce. Je to o tom, že skutečně ten Korán, ten muslim musí nějakým způsobem znát a musí nějakým způsobem prostě se do toho islámského života zapojit, tak už je to forma té modlitby, forma milodaru a podobných věcí. To znamená, ten islámský život má poměrně přísná pravidla, třeba ve vztahu k alkoholu a k podobným věcem. A nemyslím si, že jaksi špatný herec, který jaksi bude předstírat víru v Aláha a příslušnost k islámu, jenom proto, aby třeba mohl loupit, nebo aby mohl krást, aby mohl páchat nějakou trestnou činnost, že bude do této skupiny přijat. Maximálně bude touto skupinou využit, zneužit, ano. Ale rozhodně prostě nebude plnoprávným členem toho islámského spolku, protože nebude pevný ve víře. Jo, tam jde o to, že prostě skutečně ten islám je skutečně o tom, že to je skutečně ta víra v toho Aláha a víceméně bere se to náboženství skutečně vážně. To znamená, že prostě dnešní den nám dal Alách, větší večer si nám dal Alách a sociální dávky, který rozdává stát, nám dal Alách. A jako přesto nejede vlak, to znamená, nevím, jak to bude, já doufám, že ta situace alespoň za mého života nenastane, to znamená, že tady ta muslimská komunita a nejvíce samozřejmě bojíme té sunnitské komunity, tak tady nevznikne. Kdyby se to stalo, samozřejmě bude to velmi vážné bezpečnostní riziko, ale dojde tam určitě ke třenicím právě mezi tím skutečným islámem a mezi tím markírovaným islámem a nevím, jak ten skutečný islám ponese ten markírovaný islám, protože to bude brát jako zradu víry, jo? A samozřejmě odpadlictví, to, na to je jediný trest, na odpadlictví, ano, ano. A to je smrt. Ti demonstranti v tom v Karlmanštátu nebo v Chemnitz v Saské Kamenici provolávali mimo jiné, že nesli obětí všechny fotografie na transparentech obětí muslimského násilí, včetně té naší české občanky, která zahynula na Vánoce v tom Berlíně pod koli toho nákladňáku, ta tam byla taky, tak tam mimo jiné skandovali hesla seberte muslimům nože. Je to proto, že podle německého zákonodárství nesmějí mít němečtí občané nože větších rozměrů, ale na muslimy se to nevztahuje. Proto také ti muslimové těmi noži útočí. Ne, je to jinak. Je to německý zákon o zbraních, na rozdíl třeba od našeho, který je skutečně promyšlený, zahrnuje i chladné zbraně. To znamená, že tam je za zbraň provažován nůž další, tuším, než 7 cm po straně broušený nebo vyskakovací. A samozřejmě to se vztahuje na všechny. To znamená, když tam pojedu já jako Čech do Německa a budu to mít v autě, dostanu pokutu, budu potrestán za nedovolené ozbrojování,
je to nějaký finanční trest a dokonce tady jsou s tím potom problémy, protože občan České republiky, který je tam nějakým způsobem takto postižen, tak má záznam v trestním rejstříku, jakože se nedovoleně ozbrojil, přitom ten skutek u nás není trestný, to znamená, tam dochází k určité kolizi, třeba co se týče posuzování jeho bezúhonnosti. Ale nejde o to, že by muslim mohl nosit zbraň jinou než Němec. Není to jeho výhoda. Problém je samozřejmě v tom, že muslim na ten zákon kašle, nebo respektive ne muslim, ale ten veselec na ten zákon kašle. To znamená, že Němec, který se chová podle zákona, ten nůž u sebe nemá, nenosí tu zbraň. A samozřejmě je to klasika jako prostě u všech zbraní darebák na nějaká zákona omezení kašle. To znamená, jestliže zákon omezí ozbrojování, tak ten dopadne pouze na ty slušné, kteří ten zákon dodržují, a na ty neslušné, kteří ten zákon chtějí porušovat a kteří s těmi zbraněmi chtějí páchat trestnou činnost, tak samozřejmě nedopadne. Takže je to, řekl bych, tento transparent je jakoby k zamyšlení, ale rozhodně to nemůže být návod na řešení, protože jestliže vyjde v Německu další zpřísňující ustanovení k zákonu o zbraních, které třeba zakáže, jako třeba v Británii, zakáže nosit vůbec jakékoliv předměty, které je možné použít k toku, že nebudete moct mít u sebe kladívko, nebudete moct mít u sebe hřebíky, nebudete moct mít u sebe ani ten kapesní nožík, tu rybičku, nic, tak samozřejmě to dopadne na ty zákonadbalé občany, to je většinou Němce, a na ty vetřelce, kteří na ten zákon kašlou, tak samozřejmě těm to bude jedno. Ty, když už se dostanou ke střelné zbraně, taky budou nosit stejně. Když se dostanou k dlouhému noži, budou to nosit stejně a ten zákaz nic neřeší. Tady je základní problém, že tito jedinci, kteří nerespektují zákon, se do té společnosti dostali a ta společnost se víceméně trpí už samotnou existencí těchto jedinců uvnitř. A teď jsme se dostali krásně k tomu, že Evropská komise opět začala tlačit, a to takže velmi, na státy Evropské unie, aby konečně přijali ten odzbrojovací zákon. A má být ještě přísnější, než se původně čekalo, protože teď se rozhořel takový spor o flobertky, prý, protože někde, mám dojem, že na Slovensku, se ty flobertky, které v podstatě to jsou plivátka, který na víc jak 5 metrů nedostřelí, tak že oni je tam upravují tak, že se z toho stane plnohodnotná střelná zbraň, to znamená, že ty odvětrávací otvory oni nějak zaletujou, nebo já nevím, a takže by se... Jo, je to trošičku jinak. Tak povídejte právě. 14. září nám vyprší termín pro implementaci. Ten známe, ten je daný už od přijetí novely směrnice v roce 2017, a víceméně my jsme do toho 14. září byli povinni tu směrnici implementovat, to samozřejmě nestíháme, tisk 92 je v parlamentu, kde čeká na první čtení, ten implementační. A co se týče toho, té diskuze, která se rozhořela nyní, tak to je diskuze, řekl bych, trošičku jaksi planý poplach, protože jedná se o připravované nařízení vlády, které zasahuje de facto 3 oblasti. Jednu oblast zasahuje díky právě té novele evropské směrnice, a je to jakési prováděcí nařízení k nařízení 2403/2015 o znehodnocování zbraní, které je naprosto nesmyslná. Je to bohužel nařízení, které je přímo účinné na území České republiky ze strany Evropské unie, které de facto zhoršilo podmínky pro znehodnocování zbraní, rozhodně nezvýšilo bezpečnost, a protože je to po technické stránce paskvil, tak samozřejmě naše ministerstvo vnitra se snaží po tomto aktivním bombardování ze strany Evropské unie to uvést do jakéhosi souladu, aby se vyhovělo všem náležitostem, které víceméně nám nařizuje direktně Evropská unie, a přitom, aby byla zachována trošku smysluplnost té naší legislativy a i ta bezpečnost. Protože třeba já nevím, co se týče těch průkazů znehodnocených zbraní, tak my je máme tady máme mnoho let,
A Evropská unie si je vymyslela teďka nově, protože ve většině zemí Evropské unie nejsou, takže my je kvůli nim musíme měnit. Takže toto nařízení vlády právě třeba zachycuje, jak bude vypadat ten nový průkaz, který nám nadiktovala Evropská unie. Místo toho našeho, který nám tady skvěle sloužil, byla to prostě klasická prostě nějaká s ochrannými prvky listina, doklad o tom, že ta zbraň byla znehodnocena soudem s platnými předpisy, je dále nepoužitelná pro střelbu. No jo, to je první segment toho nařízení. Pardon, jest, povídejte. Ty flobertky přeci se vyrábějí tak, aby nebyly klasifikovány jako klasická střelná zbraň. Ty flobertky, to je druhý, to je ze tří segmentů, to je první segment, jsou ty znehodnocené zbraně, kdy teda nějakým způsobem se snažíme zachovat smysluplnost a přitom teda vyhovět v plném rozsahu tomu nařízení 2403, což je pro ministerstvo mě teda téměř nadlidský úkol a smekám před nima, že se jim to povedlo nějakým způsobem vyřešit. Co se týče těch flobertek, ta situace je daleko závažnější a daleko nebezpečnější, to je naprosté selhání Evropské unie, kdy právě jeden stát evropský, který je v Schengenu a který je v Evropské unii, prostě je tam firma, která na všechno kašle a nikdo na ní nemůže a nikdo s ní nic neudělá. První velký problém bylo Charlie Hebdo, kdy jeden z teroristů byl jaksi ozbrojen zbraní, která šla volně na trh a byla velice rychle uvedena do střelby schopného stavu. Pak byl poměrně velký skandál ve Švédsku, kde bylo zadrženo asi 200 samopalů Scorpion, zase z podobných zdrojů a z podobného původu. A v Británii došlo k řadě přestřelek mezi gengy právě těmito zbraněmi. Evropská unie v rámci novely směrnice zavedla restrikce ve vztahu přestavbám ostrých zbraní na expanzní, takže tato firma na Slovensku vymyslela jiný fígl, a to je přestavbu ostrých zbraní na flobertky. A ta přestavba zase funguje tak, že už máme zprávy z Velké Británie, kde nakoupili gengy tyto zbraně a jsou tam mrtví. A pochopitelně naše ministerstvo vnitra nezbývá, když Evropská unie není schopná s tímto státem věc vyřešit a nějakým způsobem prostě dohodnout, že se budou držet nějaká pravidla, tak naše ministerstvo vnitra, aby chránilo vnitřní pořádek v České republice, musí udělat jednu věc, a to je, že zavede jakási pravidla pro dovolené výrobní provedení zbraní na náboj flobert tak, aby ty flobertky zůstaly flobertkami a nedalo se s nimi dělat nic jiného. Takže, protože víceméně v době, kdy se psal zákon 119, který je nyní platný o zbraních, tak flobertka je tam definována jako zbraň na tento náboj, a kde je omezena ústěvá energie střely na 7,5 joulu. A není tam žádná jiná další podmínka, protože v té době, když se ten zákon psal a já jsem nějakým způsobem se na tom participoval, tak nikoho nenapadlo, že by ve střední Evropě se mohl najít někdo, kdo bude vyrábět tuto zbraň tak, aby jaksi velice jednoduchým způsobem z toho byla ostrá zbraň. To bychom tenkrát říkali, no tak to může být někde v Nigérii, to může být v Zairu, to může být v Zimbabwe, ale jako ve střední Evropě, no vy jste se zbláznili. No tak ne, tak bohužel toto se stalo. To znamená, že to, co dělá ministerstvo vnitra ve vztahu k flobertkám, je naprosto oprávněné a víceméně pro ty, kteří jsou ať už držiteli zbraní, nebo kteří nějakým způsobem jsou v tom biznise, ať jsou to výrobci, prodejci, opraváři, zbrojíři, tak je to velice podstatné, aby to bylo, protože my nemáme jenom přátele, my máme samozřejmě nepřátele, kteří, jak už jsme tady hovořili předtím, nějakým způsobem likvidují tu naši civilizaci, likvidují ten náš způsob života, a samozřejmě jedni a ti též ti jedinci se snaží ozbrojit evropskou populaci. A pro ozbrojení evropské populace je nejlépe použitelný zbraňový exces z legální zbraní. To znamená, podívejte se, oni mají zbraně, oni jsou nebezpeční a oni si ty zbraně legálně pořídili. To znamená, změníme-li zákon, rozumějme, zakážeme-li legálně držet legálním slušným lidem zbraně, tak to vyřešíme. To znamená, nám skutečně nejvíc vadí
co bude proti nám zneužito, a to je exces legální zbraní. Takže kdo si koupí legálně zbraň, třeba tuto flobertku, která by byla snadno přestavitelná nebo snadno upravitelná na ostrou zbraň a spáchal s ní trestnou činnost, tak to bude použito proti legálním výrobcům, legálním prodejcům, legálním držitelům zbraně. Pojďme změnit zákon, pojďme toto zakázat a tento problém ubyde. Samozřejmě, že neubyde, protože ten zločinec si tu zbraň nasežene jinak. Ale je to útok na ty slušné lidi a na ty slušné firmy, aby dále nemohli fungovat a hlavně, aby tady lidi neměli zbraně, to znamená, aby se nemohli bránit případným dalším útokům. Proto říkám, všechno, co povede k tomu, že se sníží riziko excesu s legálně drženou zbraní, ať už jsou to prostě hlídání zdravotního stavu, aby se nedostala legálně zbraň duševně nemocnému do ruky, anebo právě hlídání toho technického provedení těch zbraní, které se volně prodávají, aby tato zbraň nebyla snadno upravitelná na zbraň, která umí způsobit horší následek, tak to všechno je velmi důležité a je to, chrání to nás, slušné lidi, právě před tím, nikoliv, že bychom se nestali obětí trestného činu ze zbraní, protože ten darebák si tu zbraní vždycky sežene, ale že politicky nebude použito toto excesu proti slušným lidem. No, ale teďka, vy jste hovořil o tom, že to mělo se být do poloviny září, nicméně Evropská komise měla vydat ještě 4 doprovodné výnosy k tomu, vydala jeden, ani ona sama k tomu nic nevydala. A navíc náš parlament zcela chybně, podle mého názoru, podle paní poslankyně Jany Černochové, zařadil tento zákon do prvního čtení právě, myslím, že na 15. října, když ještě neproběhl mezinárodní soud, ke kterému jsme se kvůli tomuhle tomu zbrojnímu zákonu obrátili jako stát. Takže bychom měli s tímto projednáváním zákona počkat za A, až ta Evropská komise vydá všechny ty své, které tam potom patří výnosy, a za B, abychom to začali projednávat až po vynesení rozsudku toho sporu, který jsme podali. Tak já si ptám se, jestli to není předčasné. Nemohu se s vámi v tomto případě zcela ztotožnit. Je to několik problémů. Za prvé, co očekáváme, je vydání nařízení nebo možná směrnice, to Evropská unie ještě asi neví, k výrobnímu provedení expanzních zbraní. To znamená těch plynovek, které dělají jenom rád, po případě se z toho dá vystřelit nějaký pepřový nebo dráždivý náboj, dráždivá látka, nikoli však pevná střela. Tak tady dojde pravděpodobně k nějakému zpřísnění, právě zase s ohledem na to, aby ty zbraně nebyly jaksi upravitelné na vystřelování pevné střely. To nařízení, potažmo ta směrnice už dávno měla být vydána, samozřejmě ty technické znalosti, byť přeplacených úředníků Evropské unie asi nejsou vysoké, to znamená, že s tím budou mít poměrně velké problémy. A je to řada dalších oblastí. Ale co se týče té vlastní implementace, tak Česká republika společně se žalobou požádala o jaksi pozdržení vykonatelnosti implementace a fakt o vydání předběžného opatření v této souvislosti, a to bylo zamítnuto. To znamená, že České republice bylo již Evropským soudním dvorem odmítnuto to posečkání s implementací a Česká republika implementovat je povinna. Já samozřejmě si velice vážím aktivity paní poslankyně Černochové, která hájí zájmy občanů České republiky a držitelů zbraní. Na druhou stranu, jestliže předseda její strany říká, že jsme pomalu nejpevnějším článkem Evropské unie a NATO, tak v tom vidím přinejmenším schizofrenii této strany, protože co se týče implementace, my k tomu jsme povinni a způsob přijímání novely normy 477 byl dán de facto Lisabonským diktátem, Lisabonskou úmluvou, kterou zase nějaký pan Pohánek tady nějakým způsobem jaksi nás zaprodal. To zase to směřuje prostě k této straně a bohužel
tím, že jsme ten diktát přijali a zavázali se k tomu, je to de facto forma mezinárodní smlouvy, tak se tady bavíme o tom, jestli bude Česká republika dodržovat mezinárodní smlouvu, ke které se zavázala, nebo nebude. A to samo o sobě je poměrně šílené, protože buď to mezinárodní právo platí, nebo neplatí. Představte si, že by nějaký náš politik říkal, že Česká republika se stane bezpečnější, když si do výzbroje dáme jaderné zbraně. Aniž by se bavil o tom, že existuje nějaká smlouva o zamezení šíření jaderných zbraní, kterou Česká republika podepsala. To prostě, to jsou věci, ze kterých prostě jako trošku rozum přestává jako fungovat, protože prostě buď tu smlouvu nepodepisuju a potom jí nejsem vázán, nebo tu smlouvu musím nějakým způsobem vypovědět, ale prostě nemůžu podepsat mezinárodní smlouvu, ve které řeknu, ano, stáváme se protektorátem a budeme implementovat a budete nám 80% legislativy dávat příkazem a já nevím co všechno. A pak, když se nám to nehodí, tak nemůžeme říct kašlem na to prostě a nic dál. Rozumějte mi, to je Česká republika je v šílené situaci. Já samozřejmě se v žádném případě nestotožňuji s tím, že bychom se měli podrobovat tomuto diktátu, ale musí tady skutečně vzniknout diskuze o tom, zda v té Evropské unii v této podobě můžeme vůbec zůstávat za této situace. Zeptám se, zase další otázka. Do dnešní doby si můžou lidé kupovat, už jsme se to jednou bavili, ale v rámci toho nového kola jednání o té odzbrojovací smlouvě a tomu odzbrojovacím zákonu se nás lidi ptali, když se dozvěděli, že si spolu budeme povídat. Takže do dnešní doby si lidé mohli kupovat perkusní ty nějaké pistole. Nebo revolvery, já nevím. Perkusní revolver, to znamená více než dvouranová zbraň na základě perkusního, křesadlového nebo doutánkového zámku, ano, je zbraní kategorie C, to znamená, musí ten dotyčník, než si jde koupit, musí mít zbrojní průkaz a poté, co si ji koupí na zbrojní průkaz, tak tím musí ve lhůtě 10 dnů zaregistrovat na příslušném oddělení policie České republiky, jinak by se samozřejmě dopustil přestupku. Takže volně, jakoby v kategorii D, označované, to znamená to, co je vázáno na 18 let, co znamená na zletilost a pokud možná teda svébranost, jsou zbraně jedno- a dvouranové, perkusní, to znamená ty takové ty deringry a po případě takové ty repliky těch loveckých, po případě vojenských pušek z té první poloviny 19. století, tak ty jsou zatím prodávány bez zbrojního průkazu. Pokud jde o tu implementaci novely směrnice, tak ta samozřejmě ponechává historické zbraně, ponechává na legislativě členského státu, ale pokud jde o repliky zbraní, tak samozřejmě repliky zahrnula do kategorie C. To znamená, tam bude docházet k rekategorizaci zbraní, ale jak to vypadá, tak se podaří víceméně udělat rekategorizaci pouze do budoucna. To znamená, nebude se to dotýkat těch zbraní, které už jaksi občané nabyli. A další věc, je tam trošičku změna v definici historické zbraně, to znamená ty zbraně, které budou mít historický jaksi předobraz a byly vyvinuty před rokem 1870, což evropská legislativa tuto definici připouští, tak budou považovány za historické a zůstanou v kategorii zbraní D. To znamená pouze takové ty supermoderní perkuzní zbraně, by byly v kategorii C a bylo by na ně nějakým způsobem nutno si pořizovat zbrojní průkaz. Ale samozřejmě konečné znění toho textu, jak projde parlamentem, ještě neznáme. Určitě tam i ministerstvo vnitra, nebo poté nějaké výbory dají nějaké pozměňovací návrhy, můžeme k tomu udělat pořad, jakmile to bude načteno, nebo ano, jakmile to bude v podruhém čtení a budou tam ty pozměňovací návrhy nějakým způsobem jasné, tak je možné si k tomu nějakým způsobem popovídat. Ale zase říkám, to naše ministerstvo vnitra odvedlo excelentní práci v tom smyslu, že splnilo to, co po nás chce Evropská unie,
a přitom zachovalo smysluplnost toho zákona, byť samozřejmě bez toho by ten zákon byl lepší. Ale na druhou stranu uvědomuju si skutečně to, že prostě Topolánkova garnitura prostě tuto zem prodala a hrajeme s kartami, které máme. To znamená, že jsme vázáni mezinárodní smlouvou a opravdu jako docela mě fascinuje, že nějaký politik říká, že prostě kašleme na mezinárodní smlouvu. Jo. To je prostě... Nerozumím tomu. Takže abychom to upřesnili, ty dvouranové perkusní deringery, když mají lidé, tak jim zůstanou i potom... Tak by jim, podle toho, co teďka je, by měli nějakým způsobem zůstat a neměli by mít povinnosti na ně pořizovat zbrojní průkaz. Jestliže ta zbraň bude mít historický předobraz, byť bude vyrobená později, ano, v současné době, tak by také nebylo potřeba na ní získávat zbrojní průkaz. A víceméně v té kategorii C, to znamená zbraně, kde je požadován zbrojní průkaz, kde jsou právě třeba na ní ty perkusní revolvery, tak by byly pouze ty moderní, nově vyráběné, nové konstrukční vzory těch perkusních zbraní. Jasný, tak to byla jedna z těch otázek, co se nás lidé v mailu ptali. Další taková záležitost, pane Skalický, a jak to bude, já jsem dokonce slyšel, že se zakážou vzduchovky, protože jestliže Fobertky mají 7,6 joulů ústřivou rychlost, tak vzduchovky, ty silnější vzduchovky mají až 16 joulů. Tak, že prý se zakážou i vzduchovky, jak je to, jaké máte vědomí o tom? V prvním nástřelu toho, té novely směrnice, tam byl zákaz všeho, tam byl dokonce zákaz, nebo registrace, tam byla věcí, které vypadají jako zbraně, to znamená, teoreticky by prodavač banánů musel registrovat každý banán, ale protože někomu to může připadat jako zbraň, takže samozřejmě tato extrémní debilita se do směrnice nedostala, to znamená, ani nás se to netýká. Co se týče legislativy kolem vzduchovek, je ponechána víceméně na národní legislativě. U nás je historicky ten limit 16 joulů, nikdo na něj nesahá, nikdo neuvažuje, že by jej snižoval nebo zvyšoval. Samozřejmě vzduchovka na 16 joulů je zbraň kategorie C, ten její držitel by měl mít zbrojní průkaz a měl by tu zbraň zaregistrovat a jinak zase ji samozřejmě může mít, není to zbraň zakázaná, je to skutečně akorát o tom, že tu zbraň je potřeba potom registrovat. Co se týče těch flobertek, tak tam očekávám, že další vývoj legislativy půjde ke sjednocení, to znamená, že u těch flobertek se to sjednotí s těmi vzduchovkami na těch 16 džaulech, rozhodně to nebude obráceně, že by vzduchovky se snižovaly na 7,5. Takže legislativa kolem zbraní, které slouží zejména k přípravě mládeže, které je k tomu známení prostě mladých lidí, dětí se zbraněmi, s výukou správného zacházení, jak si se zbraní, bezpečnosti a podobné věci, tak to by mělo zůstat v naprostém pořádku a ty naše děti by měly být schopny se nějakým způsobem připravovat na těch současných zbraní, aniž by byly nějakým způsobem zasaženy, jako tomu bylo třeba ve Skotsku. Zeptám se, prosím vás, ono se nějaká vzduchovka vyrábí, která měla ústřivou rychlost vyšší než 16 joulů? Vyrábí, samozřejmě vyrábí, dokonce jsou na trhu a dokonce i policie této zbraně registruje. Funguje to dokonce tak, že se vyrábí jeden typ, který je nastaven buď jako zbraň kategorie D, to znamená do 16 joulů, a přestavením se z ní vyrobí zbraň, která má třeba 35, 40 nebo až 70 joulů. V některých zemích jsou vzduchovky povoleny k odstřelu třeba škodné, což samozřejmě u nás není, ale takže samozřejmě tyto zbraně se ve světě vyrábí. Vyrábí se třeba i zbraně na vzduchovou nebo plynovou kartuš, které u nás nemají omezení, pokud jde o ústřelovou energii, a
prostě jsou to poměrně velice drahé sportovní zbraně, nicméně samozřejmě není jich mnoho, ale jsou. Ale ty klasické vzduchovky, jako máme všichni doma, tady, co jsme střílili do terčů. Ano, tak... Slavie, 620, 630, 601, to všechno splňuje 16 joulů a je to, tam je to ideální zbraň na to, aby se potomek seznámil s tím, jak se zachází ze zbraní, jaké jsou zásady bezpečného zacházení ze zbraní a nějaké zásady, prvotní zásady střelby. Právě proto se to taky těm dětem pořizovalo, že jo? A když ty rodiče byli rozumní, tak ho nenechali stříhat, střílet po ptákách. Přesně tak, nebo rozstřelovat lampy, že jo? Ano, nebo rozstřelovat lampy, no i když mě se stalo, že vzduch mi nerozstřelil lampu, ale prostřelil mi obě okna v kuchyni. To je právě ta daň, je to samozřejmě daleko lepší, když to děcko se naučí s touto zbraní, kde pakliže nejde k zásahu do oka, tak většinou se to obejde bez zranění, než kdyby se učil třeba s malorážkou, kde samozřejmě může dojít i k smrtelnému zranění. Tak pane Skalický, díky za první hodinu velice pěkného popovídání, jako obvykle. My si teď dáme čtvrt hodinky písniček, abychom si trošičku oddechli. Ve čtvrt na devět se zase ozvu, zůstaňte mi připojen a potom už budou mít občané, posluchači, vlastenci a naši příznivci možnost vám klást otázky na telefonu 731 720 756 jako obvykle. A už vidím, že nějaké SMSky z dotazy přišly, takže pane Skalický, za 4 hodinky opět naslyšenou, budu se těšit. Budu se těšit, zatím dobrý večer. Je po přestávce, já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Dobrý večer. Ještě jednou, dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům, tak 3 věci, pane Skalický. Za prvé, 13. října máme opět sraz rodiny a přátel Svobodného rádia a byl bych velice, opravdu velice rád, kdyby se mohl na velkou dobrou přijet a na rozdíl od loňského roku nebo minulého setkání bych byl rád, aby se přihlásil, abych si s vámi mohl popovídat, protože jsem v jednom kole, takže to bychom byli všichni rádi. Pozvání díky přijímám. Budeme se moc a moc těšit. Druhá věc, kterou bych chtěl ještě říci, teď mi říkala žena, že si během našeho prvního hodiny povídání pustila Facebook a byl tam záznam v Chemnitz demonstrace, kde je pokojná demonstrace přibližně 50, možná že i více tisíc lidí. Právě proti tomu násilí těch muslimů. A pane Skalický, 50 tisíc lidí v ulicích, to už je dost, nemyslíte? 50 tisíc lidí v ulicích je na současnou dobu, kdy považujeme za masovou demonstraci 2-3 tisíce lidí, velmi, velmi mnoho. A domnívám se, že to nějakým způsobem bude mít na situaci v Německé spolkové republice vliv a posílí to třeba pozici AFD, oslabí to pozici kancléřky Merkelové a pádem snad to zlepšilo těm prostým Němcům, kterým rozumným lidem v Evropě mělo jít. A třetí poslední informace, další video, a to je od nás. Průmyslová kamera, nevím kde, to si žena nestačila všimnout, kde to bylo, zaznamenala, jak přišel Česk, teda bílý blaník, jestli to byl Čech, nevím, ale byl to běloch normální, v takové kšiltovce do nějakého obchodu a začal tam něčím vyhrožovat prodavačce a chtěl ze mě nějaké peníze. No a prodavačka šáhla do pultu, vytáhla pistoli, namířila ji na ní a ten mladík o zlom krk utekl z toho obchodu. Takže kdyby to neměla ta prodavačka, no tak by riskovala něco podobného, jako se tady stalo, že byly už zraněné, dokonce zabité některé prodavačky a vykrádání. A tento... No, ale hlavně zachránila život
tomu, nebo zdraví i tomu útočníkovi, protože, jak říkám, pohrůžka střelnou zbraní pro soudného útočníka je nejmírnější způsob obrany. Ona nemusela sáhnout fyzickému násilí, prostě pohrozila. Ten dotyčný pravděpodobně nebyl pod vlivem drog a amfetaminu nebo podobných věcí, to znamená, že ještě měl zachované normální uvažování a reagoval tak, jak reaguje prostě normální jedinec, který hledí do ústí hlavně, to znamená úprkem. Takže ta střelná zbraň v ruce té prodavačky měla dvojnásobný efekt. Jak teda samozřejmě uchránila život a majetek toho slušného člověka, té prodavačky, tak víceméně pomohla uchovat život a zdraví i toho útočníka. Samozřejmě teď bude věcí policie, aby se podle videozáznamu jej dohledala a postavila před soud. No, já právě o tom hovořím, že přesně to se nám snaží Evropská unie zamezit, abychom se takhle mohli bránit. Nemusíme nikoho zastřelit, ale stačí, jak říkáte velice správně, pohruška střelnou zbraní. No, o to právě jde. Tam jde o to víceméně. To jsou síly, které se snaží v Evropě jaksi založit chaos, založit krveprolití. To znamená omezení jakékoliv zbraně. Hovořili jsme o tom ve vztahu k těm nožům. Omezení jakékoliv zbraně zákonem legální samozřejmě se týká pouze těch, kteří ten zákon dodržují. To znamená, omezuje pouze ty slušné lidi, ano, ano. Zatímco toho darebáka samozřejmě to neomezí. Ten, když tu zbraň chce, tak si ji sežene a na toho ten zákon nedbá. To znamená, je to o tom skutečně, jak tu bezpečnost té Evropě pokud možno co nejvíce podjít, jak vyvolat něco největší chaos, protože samozřejmě bude-li v Evropě nebezpečno, bude-li že ve snaze zachránit si životy, majetek nebo něco podobného, tak obětují veškerou svoji svobodu. To znamená, budou říkat, vemte si, co chcete, kontrolujte mě na každém kroku, snímejte mě na každém kroku, odebírejte mi otisky a DNA, kde prostě budete jenom moc, ale hlavně, ať přežiju já, ať se mi děti vrátí ze školy zdravé. To znamená, to je právě to, co samozřejmě, že my nemůžeme odmítnout moderní technologie bezpečnostní, protože samozřejmě i ty technologie moderní používají ti, kteří nás nějakým způsobem chtějí poškozovat, ať už je to kriminální nebo teroristické nebo jakkoliv jiné prostředí. Ale prvotně samozřejmě se musíme bránit těmi politickými opatřeními a samozřejmě ty bezpečnostní technologie musí nastupovat, až když nelze aplikovat ta politická opatření. Tak o tom to je. Mám tady první dotaz. Dobrý den, ale co s tím chaosem a migrací ta globální moc sleduje? Je přece lepší mít stabilní pracující lidi, které lze dlouhodobě vysávat finančně? Ptá se Robert Skaladna. Já se obávám, že jde program rozbití národních států, národních identit, to znamená jakýchsi center odporu proti tomu zotročení. Ve chvíli, kdy ta populace bude globálně homogenně a nejlépe, kdyby byla nějakým způsobem infiltrovaná, protože samozřejmě existuje světová mapa IQ, na to se můžete podívat na internetu. Ve chvíli, kdy se podaří u té evropské populace ten inteligentní potenciál snížit, tak pochopitelně bude ta populace snadněji ovladatelná. Domnívám se, že právě pro tu globální mafii jsme zatím nedostatečně ovladatelní, nedostatečně debilizovatelní a tím pádem se snaží nějakým způsobem tu demografickou strukturu v Evropě změnit. Hlavním teoretikem tohoto projektu byl jakýsi Kalergi, což byl takový jakýsi snílek první který pod vlivem hrůz první světové války vymyslel teorii, že aby nebyly války, tak se vytvoří jakési homogenní obyvatelstvo a zruší se do této takové demografického marxismu. Jinak bych to asi nenazval. Ten Kalergi je samozřejmě takovým jakýmsi polovohem v rámci Evropské unie určitých struktur. Tak zasahuje jakýsi pan Barnett, kterého se taky můžete najít na internetu, to je
to je teoretik, který ještě jako trošičku dopracoval a který právě do toho míchá tu populaci s tím nižším IQ právě s cílem trošku jako usnadnit tu ovladatelnost toho obyvatelstva. Takže tak hovoří se o té jaksi doktrině Barnett-Kalergi, je možný si to dohledat, kde by měla vzniknout právě ta odnárodněná populace, ta homogenní a samozřejmě jaksi s tím nižším IQ průměrem, aby tolik nepřemýšlela a hleděla si prostě té práce. A dá se ovládat jinak na to téma, to lze najít v archivu Svobodného rádia, kde byl pořad jak o Kalergiho plánu, který počítal s rozředěním evropské bílé rasy, s černou rasou z Afriky a asijskou. A Thomas Barnett, mimo jiné někdejší poradce ministra obrany Donalda Rumsfelda, přišel právě se svou doktrínou po zkušenostech s vietnamskou emigrací do světa, včetně Spojených států, kde právě ta asijská vietnamská komunita vykazovala velmi vysoké inteligenční kvocienty a jsou velmi vzdělávatelní a rádi se vzdělávají, tak tu doktrínu změnil právě na Araby, na místo Asijců, tak na Araby. A ten plán je pro tu globální moc, protože Evropa byla příliš hrdá, příliš bohatá, příliš soběstačná, že se nedala ovládat, no tak se naředí tím letím a vznikne tady to, pan Thomas Barnett tam psal, jestli se pamatuju dobře, že by tady mělo být IQ toho nového evropské populace zhruba 80, což by bylo natolik dost, aby ta populace mohla pracovat a natolik málo, aby mohla se domluvit na nějaké revoltě. Je to všechno jenom na ovládnutí světa těmi globálními mocnostmi. A k tomu nám tady poslala SMS-ka, já vám ji hned přečtu. Dobrý večer, pane Kapale a pane Skalický. Opět skvělý pořad. Doporučuji všem posluchačům, aby si přečetli knihu 13 satanistických dynastií. Já bych jenom dodal, ta kniha se jmenuje 13 satanistických bankéřských dynastií. Prosím, to bankéřských je velmi, velmi důležité. V mnohém jim otevře oči, co se týče záměrného zániku všech národních států, vymývání mozku, rozkrádání majetku ve velkém a tak dále. Myslím, že bychom se hodně divili, kolik služebníčků tohoto zla máme v naší vládě. Přeji příjemný zbytek večera, zdraví Helena. Pro posluchače zase upozornění. První i druhý díl knihy holandského autora Robina de Ruyter, 13 satanských bankerských dynastií, lze najít kompletně na našem archivu, protože jsem obě dvě tyto knihy, tedy dva díly, jsem tady před časem četl. Takže to máme v tom v archivu. Já jestli mohu jenom číst poměrně rozsáhlé literární dílo, tak abych mu usnadnil pochopení toho současného světa a té mocenské struktury, která tady je, tak najde dílo pana Griffina, psáno s dvěma F, který se věnuje založení Fedu, což je asi současné centrum té ekonomické moci. A když si zadáte na YouTube Griffin Fed české titulky, tak na reformách víceméně se ten asi hodinový pořad nebo ta hodinová přednáška právě na téma, jak tento problém vznikl, dá poměrně snadno prostě najít a v českém jazyce nebo s českými titulky si to může český posluchač, který třeba nechce rozklíčovat anglický jazyk, jak si pustit a dozví se právě o tom dění
mezi rokem 1913, kde se de facto tato struktura postupně potom se šířila po druhé světové válce pomocí Bretton-Woodských dohod do celého světa. I o tom se tam psalo. Takže já bych prosil, teď vážení posluchači, můžete volat, teď v době, kdy jsme hovořili, tak jste se snažili dovolat, takže teď je volá posluchač, tak ho vezmu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Miloš, jste ve vysílání. Jste ve vysílání, můžete hovořit. Jo, tak já vás zdravím, pane Kapala, zdravím i dnešního hosta. A já bych jenom taky takovou informaci ještě, jak jste mluvili do začátku ohledně té kriminality v Německu, že tam jednou řeknou, že ta kriminalita klesla a pak, že zase, co se týče těch sexuálních trestných činů, zase, že jako roste, tak na internetu, na YouTube se nechá najít obsáhlý dokument, který má název Kulturní obohacení a mainstreamová média. A jedna ta část se tam právě věnuje přímo tady té otázce a jsou tam i data právě z německého kriminálního úřadu, z té statistiky. Takže kdyby někdo měl zájem, tak si to tam může prostě najít a podívat se na to tam. Je to tam plně ozdrojované. Děkujeme za informaci pro posluchače. To je všechno a přeju pěkný večer. Mějte se. Naschledanou. Tak pane Skalický, slyšel jste, že to je dohledatelné. Máte k tomu nějakou... Mám k tomu malinko jenom. Tam jde o to skutečně, že ten Bundeskriminalamt si asi nedovolí vysloveně zkreslovat data, která se pořizují. Nicméně samozřejmě máme z Německa zprávy, že některé policejní úřadovny, zejména v té západní části, rozmlouvají těm poškozeným vůbec podávání trestního oznámení. To znamená, že krom toho, že tam budeme na nějakém grafu vidět, jak ta trestná činnost, ať už násilná nebo sexuální, se v Německu vyvíjí, tak tam právě díky tomuto přístupu některých policijních úřadoven porostala ty trestné činy, se těm útokům došlo, nicméně nebudou zachyceny v žádné statistice, protože ta oběť, bylo jí rozmluveno, aby to oznámení podala a skončilo to prostě někde mlčením. Takže bohužel budeme se ta skutečnější právě kvůli té vyvolá latenci. Pane Skalický, začínáte nám vypadávat. Já to zkusím vás vypnout a zavolám to znova, jestli se to nezlepší. Já slyším dobře. Ano, no, zkuste. Tady nám to vypadává právě, takže já to zkouším. Tak volám znova, zda se to zlepší. Ano, jsem znovu napříjmu. Takže slyším vás, ale není to tak kvalitní jako první hodinu. První hodinu to bylo velice kvalitní, teď je to něco horší, ale jde to. Teď mám jsem tady znovu, ano. Pro vás další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Skalický, četl jsem na stránkách Poslanecké sněmovny změny v zákoně o zbraních, onen zmiňovaný spis 92. Mají prý vzniknout nové kategorie zbraní A1 a C1. Do té kategorie A1 by měly spadat některé zbraně, které jsou nyní kategorizované jako zbraně kategorie B, tedy samonabíjecí dlouhé. Kterých zbraní se to tedy bude týkat? Bude spadat do toho i vzor 58 nebo CZ805 Bren? Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Takže ty kategorie A1, to je právě vynucená kategorie novelou směrnice 487. Kategorie A6 říká, že jsou to, které vznikly jako samonabíjecí přestavku ze zbraní samočinných. To samozřejmě není tak docela snadné, protože u nás na základě jiné evropské směrnice máme zákon 22 o technických požadavcích na výrobky a ve chvíli, kdy někdo uvedl na trh variaci na CZ58, tak většinou ten, kdo ji uvedl na trh, je nás se z pohledu našeho zákona o nově vyrobenou zbraní, nikoliv o upravenou, a těch zbraní, které vznikly úpravou samočinné 58, to znamená, někdo by měl na výjimku samočinnou 58, někdo by si požádal o povolení tuto zbraní
zbraň, změna zbraňka. Aby je cyklist narazil zbrojíře, aby mu tuto úpravu nějakou formou provedl, těch bude velmi málo, jestliže vůbec nějaká bude. Takže tato kategorie, říkám, kromě výjimek k firem, které samozřejmě jsou poměrně nedbalé a které do CRZ-u neumí zadat správně výrobu zbraně, tak nebude tolik. Kategorie A7 jsou nadlimitní zásobníky, to znamená, ta zbraň samotná v té kategorii není, ale ve chvíli, kdy ten nadlimitní zásobník se do ní vloží, do krátké zbraně na 20 ram, dlouhé zbraně na 10, to znamená, samotná zbraň kategorii A7 nenaplňuje, ale naplňují teprve po vložení toho nadlimitního zásobníku. A kategorie 8 jsou zbraně vybavené sklopnou pažbou, kdy po sklopení této pažby zůstanou plně střelby schopné jakýchkoliv nástrojů a ta zbraň po sklopení té pažby musí být kratší než 60 cm. To znamená, do této kategorie A8 spadají některé Krinkovy, to jsou ty hodně zkrácené AKčka ty ruské výroby nebo sovětské výroby se sklopnou pažbou, ale zásádky naše v klasické délce ne, jedině by museli jít o ty hodně zkrácené, zase které se dodatečně nějakým způsobem zkracovaly hlavně. Pokud jde o ten tisk 92, obsahuje ustanovení o takzvaném grand fatteringu. My nějakým způsobem ještě budeme poprosíme poslance, aby se podívali na přechodanovení. Nicméně ten grand fattering garantuje všem, kteří tyto zbraně měli do června nebo k červnu 2017, kteří je měli v držení, tak jim garantuje jaksi doživotní jaksi možnost tyto zbraně držet a nijak je neomezuje. Pro ty, kteří ty zbraně nabývají nyní, to znamená od toho června 2017 až do účinnosti té novely, která zatím není projednána, to znamená třeba i dnes, tak ten zákon stanoví podmínky, že do konce platnosti jeho zbrojního průkazu bude považována ta zbraň jaksi za řádně drženou a poté, když bude ten člověk, který tu bude mít držet, požádá o výjimku a dokonce ten zákon jde tak daleko, že v žádosti o tu výjimku odpouští nebo nepředepisuje platbu správního poplatku. To znamená, počítá, že ta výjimka bude nějakým způsobem a nebude to ani tento úkon spoplatněn. Takže je poměrně, byť samozřejmě ten zákon plně implementuje tu směrnici, tak je vůči tomu českému držiteli poměrně příznivý. A pochopitelně, co se týče budoucí platnost, tak bude potřeba na tyto zbraně, které jsem vyjmenoval, tě kategorii A6, A7, A8 evropské směrnice, to jest A1 toho našeho zákona, tak bude potřeba nepožadovat povolení, ale bude se požádat o výjimku na nabití této zbraně a samozřejmě bude potřeba splnit ty podmínky, to znamená být členem nějakého sportovně střeleckého klubu, který bude uznáván a který bude provozovat tu disciplínu střelby s takovou zbraní. Jsou to zase z evropské směrnice obsané ustanovení, za jakých podmínek je možno tuto zbraň povolit a nebo udělit na ní výjimku a garantuju, že naše ministerstvo vnitra, když to připravovalo, tak tam skutečně napsalo všechno, co ta Evropa nám umožnila, tak tam je všechny ty možnosti a zase nedomnívám se, že by zájemce o tuto zbraň na ní nedosáhl, byť samozřejmě to bude pro ně obtížnější, než je to teď, si zaplatit 300 kolek a požádat si o povolení, na které je právní nárok, to samozřejmě udržitelné nebude, ale je to o tom, co jsem hovořil minule, prostě jednou nějaká vládní garnitura tuto zem zaprodala a jsme v situaci, že prostě bohužel ta mezinárodní smlouva na nás dopadá. Co se týče těch zbraní kategorie C1, tak tam především se bude jednat o zbraně znehodnocené v souladu s nařízením 2503/2015 a počítáme, že těch zbraní bude naprosté minimum, protože ten problém se znehodnocováním, který Evropská unie vygenerovala, prakticky vedl k ukončení této činnosti. Ty zbraně se spíš ničí nebo se vyrábějí řezy zbraní a podobné věci, ale
že by si někdo už kupoval v současné době znehodnocenou zbraň jako dekoraci na zeď, to se prakticky už neděje jako nově znehodnocenou, protože například ten proces znehodnocování vyžaduje jakési znalecké posouzení, které dělá Český úřad pro zkoušení zbraně střeliva, které je poměrně výrazně spoplatněno. To znamená, že jenom třeba ten poplatek za to znalecké posouzení tímto ústavem je vyšší, než byla cena znehodnocené zbraně běžně na trhu před touto evropskou šíleností. Takže počítáme, že ta kategorie C1 nebude příliš naplněna, nicméně samozřejmě Evropská unie nařídila, takže že to tam je. Teď máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr z Plzně, slyšíme se? Slyšíme se, můžete hovořit. Dobrý večer, pánové, čest vaší práci, protože to, co odvádíte, je úžasný. Mám jeden takový konkrétní dotaz. Já se ve zbraních pohybu, respektive žiju se zbraněma zhruba 40 let. Samopal, když to řeknu, nebo útočná puška, se dneska stala velice používaná sportovní zbraň, protože to je vám určitě známo, všichni mají stejnou, je poměrně laciná, dobře se na to vypisují závody, náboje mají všechny stejný a tak dále a tak dále. Takže mezi lidma je neskutečný množství velkokapacitních zásobníků. Jak to chcete řešit? Jaká bude úprava? Nebo rozumíte, abyste nekriminovali, aby tyto lidé nebyli postiženi? Ne. To pojetí je takové, že samozřejmě, když má někdo doma zásobníky, je to věc, která nebyla číslovaná, nebyla registrovaná, není evidovaná a nebude evidovaná. Má doma zásobníky, bereme na vědomí, nic se neděje. Když má někdo zbraň a měl ji před červnem 2017 a má k ní pytel zásobníků, je to opět jeho věc a považuje se za řádného držitele zbraně i těch zásobníků. Pakliže někdo zbraň nadobude třeba dnes, to znamená v tom období od června 2017 do účinnosti toho nového zákona, tak pojede ve stejném režimu do ukončení platnosti toho svého zbrojního průkazu a potom si požádá o výjimku, kterou počítá se, že když ji nějakým způsobem zdůvodní, tak ji dostane a nebude muset platit ten správní poplatek. A do budoucna ten, kdo bude chtít nabývat ty nadlimitní zásobníky, tak bude muset právě žádat o tu výjimku na A1. Jo, to znamená, koupím si většina 58 vyrobených jaksi v současné době, bude zbraní kategorie B, protože to bude o nově vyrobené samonabíjecí zbraně, které budou mít svého výrobce, ať už je to Veselý nebo Perun Arms nebo já nevím kdo. A dokud do nich nevloží někdo ten nadlimitní zásobník, tak to je zbraň kategorie B. Ve chvíli, kdy vy píšete závody a já se budu chtít jako závodník účastnit, tak samozřejmě přinesu si nějaké dobrozdání nebo napíšu nějaké čestné prohlášení k tomu. Požádám si o výjimku, abych mohl nabít ten zásobník nadlimitní, který si samozřejmě potom půjdu koupit, nebo si ho koupím na burze, nebo si ho koupím od nějakého stavebního držitele. A aby ho mohl víceméně na těch závodech používat, když se počítá, že samozřejmě ten závodník má 30-ranový zásobník do té 58, takže na to bude ten doklad. Pamatuje na to evropská směrnice právě svatou povinností pro členské státy, že kdo jaksi nabide ten zásobník s tou zbraní dohromady bez toho příslušného povolení, tak se mu má odejmout to povolení na ty zbraně kategorie B, takže bohužel i náš zákon, ten navrhovaný tisk 92, tam to ustanovení má, ale zase počítá s tím, že se to odejme, nikoliv, že ten člověk by třeba přišel zbroják. Jo? Není to nějaký fatální, ale je to prostě samozřejmě administrativní problém, který tam vzniká, že bude muset znovu žádat o nějaké povolení a podobné věci, ale je to napsané velice inteligentně, tak, aby byla naplněna evropská směrnice a současně tak, aby byla zachována naše česká bezpečnost a aby byla zachována pokud možno všechna práva občanů, která zachovat lze. Já se vás zeptám jako celá konkrétně, protože nám třeba přicházejí zbraně ze Spojených států, že kde byla omezená kapacita a tak dále a bylo to vyřešeno prohnutím zásobníku nebo to bylo vyřešeno, že tam byl vložený plastový díl, aby se omezila jeho kapacita. Jaké přesné provedení, jak omezit třeba 30-ranej zásobník na 10-ranej, není nikdo specifikováno, nebo není a nebude.
nepočítá se s tím. Víceméně já neznám našeho politika, který by, no samozřejmě asi jsou nějaké extrémy, jo, které třeba i proti mně vystupovaly někdy v médiích a podobné věci, ale jak si z těch normálních politiků neznám nikoho, kdo by tomuhle tomu fandil, to znamená, kdo by nějakým způsobem normoval, jak má ten zásobník vypadat, že musí být uříznutý, že musí prostě pružina táhnout víc než těch 10 a podobné věci. Nic takového tam není, to znamená, bude to skutečně, když tam bude prostě nějaká kovová zarážka, která ten podavač nepustí dál, já se domnívám, že potom nikdo se už dál hrabat v tom nebude, ale a dokonce je to skutečně ten zákon koncipován tak, že bude požádat o ty výjimky, akorát se to bude muset samozřejmě zdůvodnit právě s střeleckou disciplínou, kterou vy provozujete na těch vašich střelnicích. Takže nevidím v tom současnou směrnici ani současnou implementaci v podobě tisku 92 nevidím jako výrazný problém pro střeleckou veřejnost. Spíš se obávám toho ustanovení, které co dva roky má víceméně aktualizovat a navrhovat další změny, po případě přijímat další omezení. Takže se bojím spíš té budoucnosti, než toho, co už se stalo, byť je to hrubě nesmyslné a jako naprosto nelogické, protože samozřejmě žádný terorista a žádný darebák nebude respektovat nějaká omezení zásobníků a podobné věci. To je opět zase jenom většina slušné lidi, opět jenom buzerace a opět snaha nějakým způsobem ozbrojit tu evropskou populaci. A notabene je jasné, proč ten útok šel první sadě na dlouhé samonabíjecí zbraně, a to je proto, že dlouhá samonabíjecí zbraň je tak, který se může občan postavit státní moci, že jo? To znamená, že je to přesně ten opak toho, proč vznikl ve Spojených státech ten druhý dodatek, to znamená získat tu absolutní nadvládu nad tou masou obyvatelstva a učinit to obyvatelstvo bezbraným. Já říkám jednu věc, i kdyby nám všechny zbraně sebrali, tak nám neseberou umění s nima zacházet. Tady já se domnívám, že opět jaksi naše politická scéna je o mnoho kroků jaksi pozadu před tou evropskou, která skutečně ty svobody jaksi naprosto s nimi pohrdá. A ta naše politická scéna skutečně si uvědomuje, že masivní odebírání zbraní v České republice by vedlo k odlivu zbraní do ilegální sféry. To znamená, ten stát by nad těmi zbraněmi ztratil kontrolu, protože pochopitelně asi ve chvíli, kdy vám přijde dopis, že máte odevzdat zbraně, tak já nevím, jestli 10 nebo 50% lidí prostě nahlásí, že jim ukradli zbraně z trezoru a rozřezali je flexou a podobné věci a prostě ty zbraně neodevzdá. To znamená, vznikne tady poměrně výrazné množství zbraní, které přejdou z té legální státem kontrolované sféry, kdy stát si na ní může kdykoliv sahnout, kdykoliv si může stát zkontrolovat a kdykoliv si může jít na balistiku, tak samozřejmě se těch 800 tisíc zbraní, třeba 300 tisíc přeleje kamsi a ty samozřejmě budou do budoucna tu bezpečnost té zemi nějakým způsobem ohrožovat. A zase říkám, naši politici jsou velmi pozadu za těmi evropskými, protože si to nebezpečí uvědomují, zatímco ti evropští samozřejmě spíš toto nebezpečí generují. Takže zaplať pánbu za naše politiky a za to, jak víceméně k tomu přistupují. Tak pánové, já bych vám poděkoval za to povídání, ale máme tady další Děkuju. Dotazy. Mějte se krásně. Taky, naschledanou. Děkuju taky. Tak, máme tady další SMSky, tady to je bezpečnostní situaci. Dobrý večer, vážení pánové. Ve čtvrtek dopoledne jsem na nástupišti hlavního nádraží v Praze upozornil dvoučlennou hlídku Policie České republiky na delší dobu opuštěný větší kufr u lavičky. A hlídka nezakrytě dala najevo, jak velice je obtěžuje a že je to nezajímá a že to mám říci nádražákům. Myslíte si, že takový v uvozovkách profesionálové mají u policie co dělat a že s takovým kádrem policistů není bezpečnost v České republice jen blábolení a falešné chlácholení veřejnosti? Děkuji, s pozdravem Jirka z Pardubic.
Už jsem to říkal tady několikrát, policie České republiky je vzorek naší společnosti. To znamená, jsou tam občané jako my, jsou tam dobří občané, jsou tam stateční občané a jsou tam špatní občané. Je to, říkám, je to vzorek společnosti, narazil jste bohužel teda na ten horší vzorek společnosti. Asi v této situaci, do které jste se dostal, já bych to řešil tak, že bych zavolal 158, to znamená operačního. Tam bych samozřejmě to zavazadlo oznámil, že se třeba, že samozřejmě se obáváte, že opuštěné zavazadlo v prostoru, jako je nádraží, samozřejmě může být velmi nebezpečná záležitost, a upozornil bych také na to, že jste upozornil tu dvoučlenou hlídku a že tato nějakým způsobem reagovala tak, jak reagovala. Domnívám se, že by to asi příště neudělali, kdyby jaksi dále sloužili u té policie, a ta policie by v rámci toho oznámení toho vašeho konala. Ale říkám, to je to samozřejmě prostě případ, který se vám stal. Velice mě to mrzí, že se takováhle věc stává, ale říkám, nejsou to žádný supermani, jsou to prostě občani jako my, a někdo z nich je dobrý a někdo z nich je špatný. No. Takže to asi tak. Tak, pán už nám to zasnul. Další dotaz SMS-kou. Dobrý den. Jak by to bylo s porušením mezinárodních dohod, co se týká vojáků v záloze, kdyby jim umožnil držení zbraně vládní zákon? Ptá se Dalibor z Vyškova. Je otázka, jestli by ty zbraně vojáků v záloze byly zbraně státu, nebo jestli by byly zbraně jejich, a za co by se ty zbraně považovaly. Směrnice 477 je směrnicí víceméně té části Evropské unie, která se věnuje vnitřnímu trhu. To znamená, je to takový podvod, protože bezpečnost členských států je samozřejmě výlučně na členských státech, tam nelze, aby Evropská unie něco nařizovala. Tak právě, aby mohla to ozbrojení nařizovat, tak to maskuje jakousi ochranu vnitřního trhu. Takže ve chvíli, kdy to bude jednoznačně zbraň vojáka v záloze, když ta zbraň bude patřit státu a ten voják ji bude mít svěřenu do úschovy nebo na případné cvičení pro případnou mobilizaci, tak pochopitelně se vůbec ta zbraň, je to zbraň armády, ozbrojeného sboru, a ta směrnice se vůbec těchto zbraní netýká. Když to bude zbraň toho konkrétního vojáka, tak je otázka na tom, jak by ten zákon byl napsaný. Když by ten zákon byl napsaný tak, že voják je oprávněn si za vlastní prostředky nakoupit zbraň, která se považuje po dobu výkonu jeho služby za zbraň ve výzbroji armády České republiky, tak samozřejmě pochopitelně zase na to směrnice nedopadá, protože jakmile ta zbraň by byla považována za zbraň, která je určena k obraně toho státu, tak na to žádná směrnice nedopadá, je to věc obrany státu. Pochopitelně ve chvíli, kdyby to byla zbraň, kterou by si ten voják nabil a byla považována za jeho soukromý majetek a zákon by se o tom jaksi nebavil, tak tam je problém, tam směrnice víceméně určila, že ty státy mohou těmto lidem ty zbraně dávat pouze tehdy, jestliže je tradice v té zemi delší 50 let. A této tradici vyhovuje pouze jediná země, a to je Švýcarsko, to je to takzvaná a švýcarská výjimka. Ta švýcarská výjimka je součástí de facto té naší žaloby proti směrnici, protože pochopitelně Česká republika v rámci té žaloby upozorňuje, že ta výjimka je diskriminační, protože samozřejmě Česká republika neexistuje 50 let, to znamená nemůže plnit ten časový test. Česká republika existuje od rozdělení státu, že jo? Takže víceméně je otázka, jak samozřejmě Evropský soudní dvůr o této žalobě rozhodne, a je možné třeba, že tu švýcarskou výjimku zruší nebo zruší třeba ten 50-letý časový test a potom to půjde. Ale říkám, je to věc, jak by ten zákon byl napsán, a rozhodně by to byla cesta, jak ty zbraně těm vojákům v záloze dát, kam buď je tam dát skutečně jako zbraně armády České republiky, které by ti vojáci měli v péči, anebo je tam dát, jako že by ty zbraně byly majetkem vojáků, nicméně byly by ty zbraně zasazeny jakoby do výzbroje této armádní složky. Já jenom připomínám, že Švýcarsko není členem Evropské unie, že? Ono ale je členem Schengenského prostoru. Schengenského prostoru, ano, ale Evropské unie ne. Tak dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, zdravím
Pane Kapale, zdravím vážený hosta, pana Skalického. Já jenom se chci zeptat na moji zkušenost, že mám kamarády myslivce a oni vlastně vlastní i třeba mnoho těch různých zbraní, brokovnic a tohle, a to je vlastně jejich majetek. A oni, když se řeší tenhle zákon, tak oni právě se ptají na to, co bude s jejich zbraněma, kdo jim to zaplatí a co se s těma zbraněma bude dít dál. Děkuji. Poslouchám. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane Skalický. Podle novely směrnice a samozřejmě toho implementačního zákona 92, nebo toho tisku 92, té budoucí novely zákona 119/2002 sbírky, se s těmi zbraněmi opravdu, jak už jsem řekl, nestane nic. Nepočítá se s žádným zabavováním zbraní, nepočítá se s žádnými povinnými nucenými výkupy, s žádnou licitací o ceny. To znamená, že skutečně ti, kteří ty zbraně měli, tak by je měli mít dál, a ti, kteří ty zbraně budou chtít nabývat, tak je budou nabývat buď za stejných podmínek, anebo právě ty zbraně, které byly nuceně díky té evropské směrnici rekategorizovány do těch, jak už posluchač zmínil, A1 a C1 kategorií, tak je budou nabývat mírně obtížněji, ale nestanou se víceméně ty zbraně nedostupné. To znamená, bude možné nějakým způsobem ty podmínky, byť budou tvrdší, splňovat. Nevidím tu současnou věc jako fatální, a říkám, obávám se spíš dál té budoucnosti, než toho, co teďka je. Já jenom dodám, že v Německu už platí pro myslivce, že museli odevzdávat kulové zbraně, nechali myslivcům v Německu jenom brokové zbraně, a když myslivci tvrdili, že by se přece přemnoží zvěř, která se střílí těma kulovnicema, tak ten příslušný minister prohlásil, že se to bude řešit, že se dovezou z Polska vlci, kteří ty počty té zvěře, především vysoké, budou regulovat sami. Tak to se obávám, aby se nestalo později, jak jste říkal, za ty 2-3 roky, 4, když to bude postupovat, aby se to nestalo i tady. No, bohužel to Německo má, zejména po Brexitu, již ta Británie je taky stát, který víceméně skončil, tak má v Evropské unii bohužel poměrně jaksi velké slovo. To znamená, očekávajme skutečně nejrůznější zvěrstva. Já jsem zažil kdysi dávno, za dob NDR jsem byl pozván na hon, a tam fungovala praxe, že samozřejmě ten držitel té zbraně, šlo o brokovnice, tak mohl mít zbraň, ale nemohl mít střelivo. A teprve když šel na hon, tak se mu vydávalo střelivo a musel proti tomu odevzdávat prázdné nábojnice. To znamená, že jinak by měl velký problém a snad by mu to i sebrali. Prostě když jako ten lovec po té zvěři vystřelil z té brokovnice, tak první, co řešil, bylo, aby dohledal tu nábojnici, a pak teprve řešil dohledání té zvěře. Takže já se domnívám, že nějak podobná situace, která byla v praxi v té šílené NDR, může postihnout klidně celé Německo, a v rámci toho německého vlivu může ta infekce jaksi chtít být rozšířena na Evropskou unii. Jo? To je samozřejmě velmi vážné riziko a je potřeba nějakým způsobem i tady k tomu aktivně přistupovat, což řada organizací, jak už je to Lex, nebo je to petice, nyní ta Liga Libe pana podplukovníka Černého a řada dalších institucí nějakým způsobem toto nebezpečí chápou a samozřejmě veřejně vystupují právě, aby u nás tato infekce nás nedostihla. Tak a máme tady další SMSku a jak koukám na hodinky, bude asi poslední. Pánové, přeji příjemný večer. Nedávno se hovořilo o autolekárničkách. Jsou tam určité úpravy. Já jsem zpozornila, když se hovořilo o nůžkách, které najednou už nejsou důležité, nejsou zakázané, ale nejsou důležité. Navíc ty, co tam byly součástí lekárničky, byly docela tupé.
že prý to je také nežádoucí zbraň. To už je spěšné, směšné. Ilegální zbraně se stále neřeší. Pan Skalický občas vypadává. Děkuji, Iva. To bychom, paní Ivo, zjistili taky. A já už jsem zjistil, čím to bylo, pane Skalický. My jsme tady totiž byli opět pod těžkým útokem nějakých kazičů vysílání. Takže jasně. Teď už, se to, už to vzdali, protože jsme to opravovali, nahazovali, takže už to vzdali. Pokud je o autolekárničky, tak tam se pravidelně mění složení autolekárniček v pravidelných intervalech. Já bych řekl, spíš problém ministerstva dopravy a nějakých korupčních vlivů tímto směrem ze strany těch výrobců, protože samozřejmě přidat do povinné výbavy dva obvazy a ubrat nůžky, po případě za dva roky udělat přesně to samé obráceně, znamená, že máte obratně, já nevím, 200 korun, 300 korun krát několik milionů vozidel v této republice. Takže to je, já bych řekl, že výměna autolekárníček je velice zajímavý biznis a vzhledem tomu, že v současné době náš zákon o zbraních je skutečně velmi kvalitní a řeší pouze střelné zbraně, tak nikdo neomezuje toho řidiče, aby měl nůž, klíč na kladívko, pilník, prostě to znamená, že opravdu ty nůžky nejsou tam problémem jako zbraň, ale ty nůžky, o těch nůžkách bude spíš ta taková ta hra o tom, kupte sebou o to lékárničku, jak z toho někdo něco má. Takže já bych docela věřil, že třeba za 3 roky tam ty nůžky budou zpátky. Jasný. Je to vůbec docela nesmysl. Já jsem o tom slyšel taky takovou debatu, co se týče autolekárniček, kde se zúčastnili i lékaři, kteří tvrdí, že když jsou ty obvazy tam zabalený nějakým způsobem, to tak, jak jsou, takže vydrží řadu let a tak dále. Ale to je jiná praxe. Pane Skalický, máme 21. hodinu. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to velice krásné povídání, jak jste si slyšel, tak to se to lidem líbilo. A doufám, že se uvidíme 13. října na Velké dobré. Teď já už velmi děkuji za důvěru a přeji dobrou noc. A ještě jednu věc se si dovolím říct. Jakmile budete vědět, jak to dopadá v tom čtení, dejte vědět a udělali bychom o tom opět pořad, ano? Určitě, spolehněte se a děkuji vám. Dobrou noc a děkuji i vám a přeji vám, ať se vám vaše práce daří a všechno nejlepší. Takže vám taky děkuji. Dobrou noc a vážení posluchači, s vámi se také pro dnešek loučím a teď si dáme krásnou písničku Hany Zagorové a potom už předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.